Pořád jsem na to myslela. Pořád jsem na to myslela. Co by se stalo? Pořád jsem na to myslela. Co by se stalo, kdybychom se spolu dneska pomilovali? Toužím po tobě a vzrušuju se tím. Ale pak si uvědomím, jak se asi budu cítit potom. Až odejdeš. Zůstanu tu zase sama se svojí touhou. To nechci. Já tě miluju, Johane, co pak to nechápeš? Nikdy tě nenávidím za všechno, co jsi mi provedl. Občas jsem na tebe schopná nemyslet několik hodin a potom je mi krásně. Ale ne. Mám se po všech stránkách dobře. Mám přátelé, dokonce i milence. Mám děti a práci, ve které se mi daří a která mě baví. Nemám proč se litovat. Ale jsem připoutaná k tobě. Nevím, čím to je. Možná je to nějaká zvrácená sebetrýzeň, nebo jsem prostě ten věrný typ, co se zamiluje jenom jednou v životě. Je to tak těžký, Johane. Nechci žít s nikým jiným. Ostatní muži mě nudí. Neříkám to proto, abys měl špatný svědomí, ani tě nechci citově vydírat. Tak to se mnou prostě je. Proto je to nesnesitelný, když mě líbáš, nebo kdybychom se spolu teďka vyspali. Protože pak bych se ti úplně vydala. Neumím to jinak vysvětlit. Ty odejdeš a já tu zůstanu se svou samotou. Když si tě teď držím trochu od těla, není to tak těžký. Je to vlastně docela příjemný. Ale ne. Nebudeme se objímat. Protože pak už by se to nedalo zvládnout a ty pak odejdeš.